Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, zahajuji další jedenáctý den 87. schůze Poslanecké sněmovny a všechny vás tu vítám. S náhradní kartou číslo 21 hlasuje pan poslanec Králíček. Právě jsem vás odhlásil, prosím, abyste se přihlásili svými kartami, případně mi sdělili, kdo hlasuje s kartou náhradní. Konstatuji, že poslanci, kteří nejsou přítomní ani omluveni písemně, se považují za omluvené na základě dohody předsedů poslaneckých klubů. Bohužel nemohu na úvod zkonstatovat, že všichni paní poslankyně a páni poslanci jsou testováni, neboť sice jsme se dohodli na politickém grémiu, ale kluby Pirátské strany a TOP 09 nedodali to hlášení, na kterém jsme se domluvili. Tak poprosím předsedy těch klubů, aby si v tom udělali pořádek. Prosím. S přednostním právem. Prosím, s přednostním právem pan poslanec Černohorský. Já poprosím o klid. Tak děkuji za slovo, já vám tady na mikrofon můžu potvrdit, že tady mám všechny kolegy otestované s testem minimálně 48 hodin. Mail napravím, děkuji. Tak, děkuji. Tak, dnešní jednání bychom měli zahájit projednáváním bodů z bloku třetích čtení, u nichž byly splněny zákonné lhuty, jedná se o body 328, 332, 326, 333, sněmovní tisky 532, 317, 966, 374. Následně bychom pokračovali projednáváním bodů z bloku zákony prvé čtení. Ve 13.15 máme pevně zařazený bod 334, sněmovní tisk 896 o poskytování dávek osobám se zdravotním postižením, třetí čtení. Na závěr jedno organizační sdělení. Včera 11. března vzal předkladatel zpět bod 125 schváleného pořadu, tisk 254, návrh poslanců Zbyňka Stanjury, Petra Fialy, Jany Černochové a dalších na vydání zákona, kterým se mění zákon číslo 586/1992 sbírky o daních z příjmů, prvé čtení. Prosím, škrtněte si jej, o tomto není potřeba hlasovat. Tak, ještě jednou vás požádám, abyste už zaujali svá místa. Poprosím o klid sále. Pořadu schůze se hlásí pan poslanec Ferjenčík, pan poslanec Martínek. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedající. Já bych chtěl zaprvé navrhnout přeřazení toho prvního bodu z bloku třetích čtení, to znamená zákona o České národní bance, na předposlední místo v bloku třetích čtení. A tento návrh je velmi kontroverzní, vzbuzuje tady velkou debatu a blokuje projednání dalších tisků. A dále jsem chtěl zařadit jako bod číslo 1 této schůze do projednání bodu k Bečvě. Myslím, že to tady určitě stihneme. Už tam byla jenom přestávka před závěrečným hlasováním. Děkuji za podporu těchto návrhů. Tak, oba jsou hlasovatelné. Tak, prosím, pane poslanče, máte slovo. Vážený pane předsedající, vážený pane ministře, vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte mi, abych navrhl zařazení bodu na dnešní schůzi s názvem Informace vlády k odměnám zdravotních pracovníků. Od loňského jara je naše zdravotnictví v abnormální situaci a tato situace graduje od podzimu 2020. Lékaři, sestry, záchranáři, laboratorní pracovníci a všichni další, kteří bojují s koronavirem o životy našich spoluobčanů, si zaslouží velké díky. To velké díky zdůrazňuji a ptám se vás, opravdu to velké díky se dá ohodnotit částkou 75 000 hrubého za 5 měsíců. Při jarní vlně dostali zdravotníci částku ve výši 25 tisíc za každý měsíc. Nyní to dělá maximálně pouze 15 tisíc měsíčně a to ještě z toho bude odvedeno sociální a zdravotní pojištění a bude to zdaněno. Rád bych, abychom si zde ujasnili, proč chce vláda vyplatit nižší odměnu než na jaře při výrazně horší situaci. Původně měli zdravotníci dostat odměny stejně jako za jarní, tak i za podzimní vlnu. Zase to bude asi za 3 měsíce, říjen, listopad, prosinec.
sliboval ještě v prosinci premiér. A i ministr zdravotnictví Jan Blatný mluvil v prosinci o tom, že odměny za podzim přijdou na začátku roku. Pokud by odměna byla takto krácena využitím rozložení do 5 měsíců, přišlo by mi to vůči zdravotníkům, kteří nyní nasazují nejen množství přesčasů, ale především vlastní život, velmi nefér. Navíc se to uvádí jako odměna za rok 2021. Ministryně Alena Schillerová dokonce uvádí, s další částkou není v tomto rozsahu již počítáno. To má znamenat, že za březen a možná další měsíce zahlcených nemocnic již v roce 2021 zdravotníci, záchranáři a další pracovníci ve zdravotnictví nedostanou už nic? Současně bychom mohli v bodě probrat, jaké jsou možnosti odpuštění daně sociálního či zdravotního pojištění z dané odměny. Někteří lékaři ani nepočítali z doplatky v tomto roce. Byl bych tak rád, aby se zde ve sněmovně našla odvaha tento bod projednat a schválit usnesení pro vládu, kterým zvedneme tuto částku alespoň na jarní úroveň. V době, kdy vláda dle mého nesmyslně nutí lidi mít roušku na ulici v případě, že je člověk na ulici sám, by mi přišlo zařazení tohoto bodu a přijetí usnesení jako alespoň jedno správné rozhodnutí. Samozřejmě součástí bodu by měla být i diskuze o tom, kdo všechno by měl tyto odměny dostat a proč. Není možné vynechat například pracovníky záchranných služeb. Považuji to za velmi podstatný bod, přetavení aklamací a slov díků do konkrétních činů. Děkuji za vaši podporu vyjádřenou hlasování. Navrhl bych tedy tento bod zařadit jako první bod dnešního jednání. Děkuji za pozornost. Já vám děkuji. Je to návrh na zařazení nového bodu. S přednostním právem se hlásila paní předsedkyně Pekarová Adamová. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych chtěla požádat o pevné zařazení bodu, který na programu sice máme a v tomto týdnu jsme je jednou projednávali, nedostali jsme se ke konci projednání a týká se očkování, takže je to ten bod, který se jmenuje informace vlády o očkovací strategii a tak dál. A prosím, aby jsme jej dnes zařadili pevně na 11.30, aby byla příležitost pro pana ministra Blatného, aby sem dorazil, také příležitost pro projednání těch bodů, kvůli nímž tady už je paní ministryně Schillerová, tak abychom měli možnost tady toto všechno zorganizovat. Takže myslím si, že je stále prioritou naší řešit to nejdůležitější v současné době, což je očkování, a proto v 11.30 tento bod by si zasloužil svou pozornost. Děkuji. Já vám děkuji. Tak, prosím, pořadu schůze. Tak, vážení kolegové, já bych teda osobně byl radši, kdybychom jednali jen o zákonech souvisejících s pandemií, ale viditelně tu na to není vůle. A popřípadě, abychom vyslyšeli opakovaný návrh Pirátů na vzdálené hlasování po dobu krize. Nicméně, když už tedy potřebujeme jednat o tak důležitých věcech, jako je Česká národní banka, Dukovany, stavební zákon a podobně, tak já bych chtěl předřadit bod 49, sněmovní tisk 201. Jedná se o manželství pro všechny. A chtěl bych to ráno jako první bod po těch bodech, co případně změníme teď na programu. Takže a pokud by to nevyšlo, tak bych to chtěl na 13.45 a normálně jednat do 19 hodin. Je to první čtení, takže v tom můžeme pokračovat i odpoledne a můžeme se jasně vyjádřit a přestat tady diskriminovat část populace. Děkuji. Tedy po pevně zařazených bodech, podle toho, jak dopadne hlasování, které projdou, které ne. A předpokládám, že ta třetí čtení považujete za pevně zařazená. Takže po třetích čteních, a kdyby tam... Prosím? Před. Dobře. Po pevně zařazených bodech. Budeme o tom takto hlasovat. Tak, pan poslanec Munzar.
Děkuji, pane předsedající. Pan kolega Ferenčík tady navrhl přeřadit bod 328, sněmovní tisk 523 o České národní bance jako předposlední bod třetí čtení. Já navrhu alternativní návrh, a to vyřadit tento bod z programu této schůze, a vysvětlím hned proč. My jsme i na začátku této schůze říkali, že bychom se měli v této těžké situaci pro naše občany se věnovat zejména zákonům, které aktuálně řeší pandemickou situaci, které řeší ty problémy, které naše společnost má. A tento zákon, i když ho chce paní ministryně protlačit za každou cenu, tak není v této situaci rozhodně prioritní. A to proto, že za prvé kvantitativní uvolňování, který tento návrh řeší, Česká národní banka má možnost této promoci do konce tohoto roku, takže není absolutně žádný spěch na to, aby se to muselo projednat dnes, respektive na této schůzi. Ten druhý důvod, o který se opírám, tak to jsou zmiňované pravomoce České národní banky, co se týká závazných ukazatelů úvěru na bydlení, to znamená hypoték, a tam samozřejmě Česká národní banka dnes využívá svou pravomoc dávat doporučení, které je ctěno komerčními bankami. A zejména, jestli jste si všimli, tak oproti těm přísným doporučením, které Česká národní banka vydala ještě před pandemickou krizí v době ekonomického růstu, tak svá doporučení velmi v této situaci zmírnila. Proto také není důvod, aby jsme nějak urychleně tuto pravomoc dneska schválili. Navíc, a pokud nebude vyřazen tento bod z této schůze, tak já o tom budu hovořit v obecné rozpravě. Paní ministryně včera při interpelacích našemu kolegovi panu Martínkovi odpověděla něco v tom smyslu, že tato pravomoc kvantitativního uvolňování je využívána, což bych rád, kdyby jsme se dozvěděli například prostřednictvím rozpočtového výboru o tom, jak to tedy ve skutečnosti je, jak tato pravomoc je Českou národní bankou využívána, jak aktuálně využívá ty své dočasné pravomoci a jakým způsobem, jaký to má vlastně reálný dopad do ekonomiky a jaké jsou, řekněme, metody rozhodování České národní banky o využití této pravomoci. Myslím si, že bychom to měli vědět předtím, než se rozhodneme svěřit tuto pravomoc trvale. Proto vás žádám, aby jsme našli čas, aby to mohl rozpočtový výbor projednat, mohl projednat aktuální situaci a skutečně jsme se věnovali potřebným aktuálním zákonům, které řeší zejména stávající situaci, a ne se tady přeli o velmi kontroverzní návrh novely zákona o ČNB, který vlastně tato diskuze blokuje projednávání dalších tisků. Takže děkuji za podporu tohoto návrhu. Děkuji, pane poslanče. Z mé strany bude nejlogičtější hlasování, že bychom nejprve hlasovali vyřazení, a když by neprošlo, tak pevné zařazení. Pan poslanec Profant chce doplnit ten svůj návrh. Tak, já jsem byl upozorněn, že jsem to neřekl dostatečně přesně, takže chci samozřejmě oba dva ty sloučené body 49 i 50, abychom to mohli probrat, a chci to před třetí čtení předřadit takhle. Tak, děkuji. Tam se zda ještě někdo má zájem o vystoupení k pořadu schůze. Nikoho nevidím. Zavolám naše kolegy z předsálí a vypořádáme se s jednotlivými návrhy. Jako první zazněl návrh pana poslance Ferenčíka, abychom bod 328, třetí čtení zákona novely o České národní bance, zařadili na předposlední místo. Následně pan poslanec Munzar navrhl vyřadit. Logický postup je, že nejprve bychom hlasovali to vyřazení. V případě, že by hlasování neuspělo, hlasovali bychom přeřazení. Tak, kdo je pro to vyřadit bod 328 z pořadu této 87. schůze? Zahájí hlasování, kdo je pro?
Kdo je proti? Hlasování 233, přihlášeno je 93 poslanců, pro 33, proti 47. Návrh nebyl přijat. Budeme tedy hlasovat o zařazení bodu 328 na předposlední místo v rámci bloku třetích čtení. Zahajuji hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování 234, přihlášeno je 92, pro 33, proti 10, návrh nebyl přijat. Tak, nyní další návrh byl dokončit bod informace, zřízení vyšetřovací komise v kauze Bečva. V tuto chvíli ten bod má označení 467 a je navržen, aby to bylo dneska jako první bod. Zahajuji hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 92, pro 37, proti nikdo, návrh nebyl přijat. Pan poslanec Martínek navrhuje zařazení nového bodu na pořad schůze. Informace vlády k odměnám zdravotnických pracovníků, nebo pracovníků ve zdravotnictví. Takže zařazení nového bodu. Zahajuji hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování 236, přihlášeno 92, pro 43, proti nikdo, návrh nebyl přijat. Paní předsedkyně Pekarová Adamová navrhuje zařadit a doprojednat bod informace vlády o strategii očkování, to je bod 485, a zařadit ho pevně dnes na 11.30. Zahájí hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 237, přihlášeno 92, pro 35, proti nikdo, návrh nebyl přijat. Pan poslanec Profant navrhuje zařadit dnes pevně na 13.45 body 49 a 50. Jedná se o... Takže nejdřív jako první a druhý bod, vzhledem k tomu, že neprošlo to hlasování. Dobře, takže nejprve budeme hlasovat, aby tyto body byly jako první dnes, před třetím čtením. 49, 50. Zahájil hlasování. Kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování 238, přihlášeno 91, pro 20, proti 15, návrh nebyl přijat. A pak je teda alternativní návrh, oba tyto body zařadit pevně na 13.45, s tím, že bychom jednali až do 19.00. Zahájí hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování 239, přihlášeno 93, pro 25, proti 24, návrh nebyl přijat. Tak, podle mých záznamů je to vše, o čem mělo být hlasováno, a budeme pokračovat dle schváleného pořadu schůze. A já otevírám bod 328. Tak, vítáme
pana guvernéra České národní banky. Jeho přítomnost jsme si už odhlasovali pro tuto schůzi. A já tedy otevírám bod Vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 6/1993 sbírky o České národní bance ve znění pozdějších předpisů, sněmovní tisk 532, třetí čtení. Projednávání tohoto bodu jsme zahájili ve středu 10. března. Bod byl přerušen v rozpravě z důvodu pauzy na poradu poslaneckého klubu ODS. Připomínám, že jsme ve středu 10. března souhlasili s účastí guvernéra ČNB Jiřího Rusnoka při projednávání tohoto bodu. Prosím, aby místo u stolku zpravodajů zaujala za navrhovatele místopředsedkyně vlády a ministryně financí Alena Schillerová. Zpravodajem garančního výboru je pan poslanec Dolejš, ale je zastoupen paní předsedkyní výboru Miloslavou Vostrou. Připomínám, že pozměňovací návrhy jsou uvedeny ve sněmovním tisku 532/3, který byl doručen 21. ledna 2021 a usnesení garančního výboru bylo doručeno jako sněmovní tisk 532/4. Otevírám přerušenou rozpravu, do které je v tuto... Tak s přednostním právem, pane místopředsedo, nebo... Ať vím. Dobrý den, dámy a pánové, hezký pátek. Já bych chtěl jménem poslaneckého klubu TOP 09 požádat o přestávku poslaneckého klubu v délce 60 minut. Děkuji. Nevím, o čem se budete radit, pane kolego, ale samozřejmě vyhovím v plném rozsahu. Takže budeme pokračovat 10.21. Já bych požádal, aby se za 10 minut v prostorách předsedy poslanecké sněmovny sešli zástupci poslaneckých klubů, pojďme tam hned a zkusme se domluvit, jak naložíme s touhle situací. Děkuji.